Trpasličí čepička. Německá pohádka. Jeden mlinář ovdověl a žena mu zanechala čtyři děti, tři syny a dceru. Tu měl mlinář rád, za to chlapci mu k srdci nepřirostli. A čím byli starší, tím hůř s nimi zacházel. Třeba, že pracovali v mlínici od slunka do slunka, vyčítali jim i suchý krajíc chleba. Dokud byli malí, mlčeli, když povyrostli, rozhodli se, že z domova utečou. Jednou vezl nejstarší bratr pytel mouky do vzdálené vesnice. Když se vrátil, svítili mu oči. Dozvěděl se, že zelená hora na obzoru není obyčejná hora jako každá jiná. V téhle hoře mají zámek trpaslíci, mistři kouzel, kterým odpradávna patří všechno bohatství v zemských hlubinách. Mladším bratrům zpíval ten večer žaludek zvlášť tence. Večeřili jen okoralou kurku síra. Snad nemyslíš, že se s námi ti mužičkové rozdělí? To nemyslím, ale postarám se, abychom nešli do světa s prázdnou kapsou. Vím, jak na to. Každý trpaslík má čepičku, která ho dělá neviditelným. A on ji chrání jako oko v hlavě. Jen občas při tanci vyhodí z bujnosti čepičku do vzduchu. V tu chvíli ji každý může vidět, chytit ji a buď si ji nechat, stát se kdykoliv neviditelným, nebo ji strpaslíky za něco vyměnit. Zatím se to nikomu nepodařilo, ale já to dokážu. Oba mladší bratři ho zdržovali, ale nezdrželi. Za červánku vyrazil a když na zítří kolem půlnoci stál pod zelenou horou, všiml si na mítině ozářené měsícem podupané trávy. Jsem na místě, pomyslel si. A opravdu uviděl červenou čepičku letící vzduchem. Vykřikl, skočil po ní, ale trpaslík byl rychlejší. Takový výprask mlinářů v nejstarší syn ještě nikdy nedostal. Spamatoval se až v podzemním zámku, jako zajatec. Otec usoudil, že si ten darmošlap nedovedl vážit dobrého bydla a slouží někde jako pasák prasat. Spokojeně počítal, kolik brambor a chleba ušetří, a práci nejstaršího syna rozdělil mezi dva nejmladší. Ti teď měli život ještě krušnější a ve dne v noci vzpomínali na bratra. Zapomněl na ně nebo ho potkalo neštěstí. Zelená hora na obzoru je lákala. Jednou za svítání vstal prostřední bratr a vydal se na cestu. Dorazil k úpatí kolem půlnoci. A brzy uviděl podupanou mítinu. Poznal, že je na místě, a s vítězným křikem skočil po první čepičce letící vzduchem. Ale i jemu trpaslíci div nevytloukli duši z těla, a do zelené hory přibyl další zajatec. Sestra teď plakala, kudy chodila, pro oba bratry i pro svého milého, na kterého jí otec zakázal třeba jen pomyslit, protože byl chudý. Nejmladší syn teď musel pracovat za tři. Pozdě večer padal unavený na stuchlou slámu, ale ne a ne usnout. Byl přesvědčen, že bratry potkalo neštěstí. Litoval je sebe i sestru. Když to už nemohl snést, vypravil se i on na zelenou horu. Byl právě úplněk, kdy trpaslíci tančí nejraději. Čepičky létaly do vzduchu jedna za druhou. Ale mlinářův nejmladší syn se neukvapil. Tiše jako kočka vylezl na strom a teprve, když měl jednu čepičku na dosah ruky, hbitě ji chytil. S vítězným křikem se skočil a spokojeně poslouchal, jak mu prostovlasý trpaslík spílá, vyhrožuje, jak skučí a slibuje za čepičku hory doli. Tak dost mužičku, nejdřív mi pověz, jestli si neviděl mé starší bratry, Viděl, jistě, že viděl, vzácný pane, Vídám je denně. Kde jsou a co dělají? Slouží nám, dobře slouží. Aby ne, když jste z nich udělali zajatce, zaveď mě k ním. Zelená hora se otevřela a trpaslík vedl Mlinářova nejmladšího zámeckými chodbami až do nádherného sálu. Oba usoužení bratři právě chystali na obrovský stůl zlaté talíře a zlaté příbory. Polekali se, že i nejmladší bratr padl do zajetí. Když jim však ukázal červenou čepičku, radovali se víc než on. Vyptávali se na sestru, na otce, ale trpaslík nejmladšího bratra stále tahal za rukáv a nabízel mu za čepičku všechno na světě. Co bychom se vším na světě dělali? Dej nám tři povozy, dva kryté a jeden žebřinák. Ke každému z nich pár mladých valachů s postrojem. První vůz nalož až po plachtu masem, cukrem, lojem a solí. Druhý damaškem, plátnem, krajkami a suknem. Do žebřňáků naskládej nábytek a peřiny. Potřebujeme pro sestru věno. A ještě něco. Namíchej pro otce pohár lektvaru, po kterém změkne i to nejzatvrzelejší srdce. A pospěš si, nemáme času na zbyt. Druhý den za soumraku uslyšel mlinář těžký krok tažných koní a rachot kol. Jistě mu čeledíni vezou obilí k semletí a on je musí poslat jinam. Sám na všechno nestačí. Vyšel před vrata, ale to už mu synové šli vstříc a nejmladší nesl zlatý pohár. Otče, připij si s námi na šťastné shledání. Mlinář se už klíbl, ale pohár neodmítl. Sotva polkl první doušek, rozevřel náruč do kořán. Děti, vy ani nevíte, jak vás mám rád, řekl. Běž do vsi, ceruško, a přiveď svého ženicha, máme si všichni co povídat. Od té chvíle štěstí už nikdy mlín neopustilo.